Takže já svítám u dalšího videa a my si dneska opět zahrajeme sérii Můj hráč. Nás tady čeká zápas s West Hamem a já už jsem chtěl střelit gól, protože jsem pořád jsem nějak nemohl prolomit tu smůlu střeleckou a už jsem chtěl toho góla dát, protože mi ta forma klesala dolů a prostě potřeboval jsem to zase nějak nahodit a zápas s West Hamem byla dobrá příležitost, ačkoliv pršelo hodně a bylo deštivý počasí, hodně podmáčený trávník. Takže dali jsme se do toho, v 10. minutě přišla už gólová situace West Hamu, vlastně kdy Nolan do prázdní brány dorazil míč, který vyrazil, kdo nám chytá, Begovič, ne ten. Ty vlastně teďka nemůžu vzpomenout. Chytal ve Verderu, no to je jedno. Prohrávali jsme teda už v 11. minutě 1-0 a další šance přišla tady, kdy jsem vystřelil a byla zblokovaná střela, takže to byla velká příležitost, kde jsem mohl střelit góla. Z rohu byla další příležitost, dobrý volej Koného a opět skvělý zákrok golmana West Hamu. Na potřetí tady už si ten míč stáhnul a chytá Adrián, chytal. Dokonce po času už nic nestalo, my jsme teda prohrávali s West Hamem 1-0. Docela těžký utkání, West Ham hrál organizovaně, hrál dobře, pozičně, byli všude dřív, rychlí byli. A další šance tady, kdy Lukaku mohl střelit gól, ovšem promárnil tu první příležitost ke střele, kdy ještě měl tak jako čas, ale Adrián mu to potom chytil. Další šance, West Hamu tentokrát v 66. minutě, skvělý balon po lajně. Centr tady a hlavička, to si ale golman Evertonu náš pohlídal. Tady jsem měl příležitost, kdy jsem to zkoušel technickou střelou, ovšem ta se nepovedla, byla hodně pomalá. Další šance tady z levé strany tentokrát a míč těsně vedle, to byla škoda. Tady šel na hřiště Deulofeu, což bylo ale už k ničemu. My jsme teda prohráli s West Hamem 1-0 na domácím hřišti. A prostě velká škoda. Měli jsme šance, oni využili hned první šanci v 11. minutě. Ale my jsme potřebovali pokračovat. Teďka ta forma byla hrozná. Ne, prostě nemohli jsme nějak, nehráli jsme moc dobře. Tady jsme ovšem postoupili v FA Cupu na Hull City a vyhráli jsme 2-0, takže jsme postoupili zase do dalšího kola FA Cupu. A tady už ale zápas s Chelsea na Stamford Bridge. A dost těžký zápas Chelsea, která se nachází, myslím, že na třetím nebo na druhém místě tabulky. Tři první týmy jsou, myslím, že Liverpool, United a Chelsea, potom je Tottenham, Arsenal, City a my. Takže takhle se ta tabulka je skládaná, tuším. A tady už přišla první šance v 23. minutě, když jsem se snažil uvolnit na levé straně centr a Lukaku skvěle hlavičkoval, chytal Schwarzer, nevím proč, zase chytá Schwarzer, když Čech je lepší podle mě. A tady ta hlavička šla těsně vedle, to byla škoda. Další šance tady, kdy jsem tady centroval, Pinar to bohužel jakoby přešel ten centr. Další šance tady, kdy jsem v rychlosti střílel, zkoušel jsem hnickou střelu, ovšem druhou nohou, takže mi se stočil ven, to byla škoda. A to byly takový dvě rychlé šance naše. Takže to bylo všechno v prvním poločase vlastně. My jsme Chelsea podle mě přehrávali, ale Chelsea dobře bránila. Vidíte, střely jasně vypovídají ovšem. A my jsme ale potřebovali střelit gól, protože vlastně Chelsea potřebujeme body už do tabulky, hlavně 63. minuta je další šance, centr a odvrácený míč, tady střela, kterou Schwarzer v klidu stáhnul. Další příležitost je tady Dembaby, který se skvěle uvolnil, zpracoval si míč do běhu, zkoušel lobovat golmana našeho, ale to se mu nepovedlo naštěstí.
Dokonce zápasu se už nic nestalo, teda my jsme remizovali s Chelsea 0-0. Docela dobrý na to, že Chelsea hraje na tom vršku tabulky a my nemáme nic moc formu, tak docela dobrý podle mě. Ovšem moje hodnocení bylo strašný 6,6, ačkoliv ty přidávky byly docela dobrý, 92%. A tady další zápas s Newcastlem, který jsme doslušně prohráli 4-1. A ta naše forma není fakt moc optimální. Ale tady už zápas potom s Fulhamem a do kterého se pustíme, tady můžete vidět tu tabulku. Ještě tam je Newcastle, aha, před náma, který získal 3 body a vlastně takhle vypadala tabulka Premier League před tímhle soubojem. A tady už zápas s Fulhamem, který se mi skvěle vyvedl a konečně jsem pořádně, nebo udělal jsem konečně dobrý dojem a dobrý výkon v tom zápase jsem udělal podle mě. Ale jsme na Ivy Lane, což je Fulham, teda Fulhamu stadion a dali jsme se do zápasu. První šance 29. minuta a to Fulhamu, kdy tady mohl střelit gól, ovšem golman náš měl dobře postavený tyče. Další příležitost, a to gólová, je tady, když jsem využil toho průniku mýho a střel jsem konečně gól, takže ten gólový půst jsem konečně prolomil a střel jsem gól ve 43. minutě, celkem pěkný. Obránci nebo Kone mi to tam dobře vyčistil a potom jsem to měl vlastně, dá se říct, lehký, jen to správně trefit. Dokonce poločas se nic nestalo, vlastně tohle to byla jediná příležitost a situace, která stála za to. Takže to byl první poločas a druhý poločas. Na hřiště šel Dimitri Berbatov za Darrena Benta a další šance 63. minuta, kdy ten Kone mohl střelit gol hlavou, ovšem nevyskočil dostatečně a víč mu jenom škrtnul vo hlavu. Tady potom střídali, na hřiště šel Deulofeu místo Miralase. Další šance se, a to gólová opět situace, je tady, když jsem nehorázně skvěle trefil ten míč a úplně brutálně tam zaplaval. To byla 72. minuta, nádherná střela a dva góly konečně. Prolomil jsem to a snad teďka už to půjde samo, konečně se zvedneme a pojedeme jako v září nebo v říjnu, jak jsme hráli skvěle. Tady ta střela fakt nádherná, to byla jedna z mála, která se mi povedla. Na hřiště šel Lukaku místo Koného a 82. minuta je další šance a to tady Lukaku, který využil chyby golmana z Tecklenburga a střelil gól. To byla už velká chyba z Tecklenburga. Nebo nevím, teď nemyslím, to chytal Tecklenburg. Ale to jedno. Tady na hřiště šel Gibson místo mě a já jsem střídal. Ovšem do konce zápasu už nic nestalo. My jsme teda vyhráli 3-0, hodnocení 9,1. Střelba 100%, prostě dva góly, spokojenost naprosta, skvělý výkon z naší strany a zápas s Norwichem, který jsme prohráli 1-0, tím pádem asi nevypadáváme, možná ještě z toho FA Cupu, ještě bude možná druhý kolo. A můžete vidět, že jsem byl pozvaný do reprezentace a nás tam čeká zápas se Španělskem, do kterého já nastoupím. Takže to až ale v příštím díle. Takže já vám děkuji za shrnutí, mějte se, u příštího dílu zdaret.